Vítám vás na Seletickém dvoře. Co je Seletický dvůr? Seletický dvůr je v našem pohledu hezké místo, kde se potkávají naši kamarádi, naši známí, naši přátelé se svými dětmi a kde si realizujeme to, co se nám líbilo ve světě. Nejenom z hlediska hospodářství, ale také i to, že produkujeme kvalitní potraviny a kromě potravin i kvalitní zážitky. Piemontský skot jsme si vybrali pro jeho úžasnou masnou užitkovost, vyniká dvojitým osvalením a vysokou výtěžností masa, zhruba nějakých 67–68%. Dále pro jeho výborné vlastnosti, co se týče kvality masa a chuťové vlastnosti. Je to maso křehký, má jemná, krátká vlákna a stačí u něj opravdu krátká tepelná úprava a zpracovat toto maso zvládne i začínající kuchař. Veškeré, co to zvíře dostane, je všechno pouze naší výrobou, takže si můžeme ohlídat krmení, tím pádem i jak to maso bude kvalitní. Tady vidíte výsledek naší práce. Krásný piemontský býk s dvojitým osvalením, kulturista mezi býky. Dalšími zvířaty, které chováme u nás v Seletickém dvoře, jsou ovečky plemeno Merino Landschaft. My tyto ovečky chováme hlavně na maso. Jejich maso je velice kvalitní, obsahuje minimální množství tuku, protože nositelem pachu a chuti je tuk, tak zde není ten ovčí aromat, který mnoha lidem vadí. Součástí naší filozofie je i péče o to, jak tady na ta naše zvířata vyrůstají. To znamená přirozené prostředí, kvalitní krmivářská základna, příjemné, klidné zázemí a výrobky, ať mléčné nebo masné, produkujeme jenom v omezeném množství, tak, abychom z toho neměli velkou sériovou výrobu. Tady vidíme kusy, které staříme suchým zráním za určité teploty a vlhkosti. Maso, které z nich potom je výraznější na chuť, křehčí a má výraznou vůni. A tady máme krásné osůbko. Toto je prodejna na našem Seletickém dvoře, kde vám nabízíme mléčné výrobky, uzeniny, vepřové, jehněčí a hovězí maso z piemontského chovu. A jelikož tyto produkty považujeme za sváteční, je možné je u nás nakoupit v pátek a v sobotu, abyste si je o víkendu mohli užít.